Herečka Hanna Holšová je dnes vzácným hostem pořadu až na dřeň. Dobrý den. Dobrý den. Už pomalu se to nachyluje, začnou divadelní prázdniny. Těšíte se na ně? Nebo vám naopak bude chybět ten adrenalin, ten divadelní život? No tak mě moje práce strašně baví, takže samozřejmě ne. ne. Myslím, že v tuhle chvíli mi nebude chybět, že jako toho bylo teď v tuhle chvíli víc než dost. Těšíte takže už se asi začínám těšit na ty prázdniny, které budou stejně lehce pracovní. Uh, takže myslím, že už je, myslím, že už je na čase v, v tuhle chvíli. Právě, že většinou to herci mají, tak, že je nečeká úplně dva měsíce ležení s nohama nahoře, ale většinou právě natáčejí a dělají tyhle ty věci, které v prázdninách říkám. většinou jsou. A Co ano. vás čeká? Já budu mít jakoby lehce pra pracovní ty prázdniny, ale oproti tomu, jak to probíhá běžně v, tom pracovním, v té pracovní sezóně, tak si myslím, že to bude pohodano. Vlastně v, ulici, v seriálu Ulice máme v červenci pauzu, ta, tam se bude pokračovat až v srpnu a čekají mě jenom taková limitovaná série 12 představení Noci na Karlštejně přímo na hradě Karlštejně. To představení se koná k 700 letům výročí narození Karla IV., výročí narození Karla IV. a tak si myslím, že to bude s fajn partou na krásném místě, takže na to se těším spíš jako docela na pohodovou záležitost, než jako na práci. No. A jinak fakt doufám, že teda se bude odpočívat. No. Jak vy to pak máte ke konci prázdnin? Už zase stříháte metra, těšíte se, že opět začnete zkoušet něco hrát? No pokud si dobře pamatuju, tak jako na tom konci prázdnin se mi moc nechce vracet do toho pracovního procesu, ale pak, když už zase člověk k tomu přičichne, tak jako mě to baví, takže <laughs> Pak už je to zase fajn. Měla byste nějakou někdy delší divadelní pauzu, ne prázdninovou, vynucenou, kdy jste zkrátka nemohla třeba hrát? Mm, myslím si, že ne, zaklepu to. Myslím si, že jsem neměla žádnou takovou delší pauzu. Ne. Čeká vás nějaké loučení s rolí teď s koncem sezóny. Nebo budete hmm. potom pokračovat? Myslím si, že ne, že žádná z mých rolí v tuhle chvíli nekončí. Ne, možná na podzim bude končit muzikál Mamma Mia uh, v kongresovém centru v Praze, takže na podzim asi bude loučení s tou uh, mojí roli v tomhle, v tomhle muzikálu. <laughs> Jaké to vlastně je pro herce, když po třeba i letech se musí rozloučit s rolí, se kterou se zžil, na kterou se připravoval? Pro kterou třeba i letos obětoval a najednou třeba už natrvalo se ji vlastně musí vzdát. Jak to prožíváte? Tak ono je to asi různé, záleží hodně na, na tom typu té role nebo na konkrétní uh, roli, protože některé jsou prostě hodně oblíbené a to vám je potom samozřejmě hrozně líto, že to končí, ale nedá se s tím nic dělat. No, tak si to snažíte užít ty poslední představení a pak člověk vzpomíná na <laughs> všechno. Jedna herečka mi tady vyprávěla, že když je na jevišti, že je kolikrát tak ponořená do té postavy, kterou stvárňuje, že ji pak dělá občas i třeba problém se vynořit a stát se opět tou civilní osobou. Míváte vy to tak někdy, že se opravdu tak vžijete do té role, že potom si musíte sednout třeba do toho divadelního klubu a teď opravdu ne. se vynořit pracně, to byla zase ne. Hankou Holišovou. Ne, tak s tímhle teda, myslím si, problém nemám. Jako, já sice dělám jakoby tu práci nějak naplno, neumím to jinak, baví mě to, to dělat naplno prostě. Takže je, na tom jevišti úplně jsem jako v tom ponořená, ale jakmile to skončí, tak to, tak to prostě skončí, ta role je hotovo. A jako je můj civilní život. To, to je vše. Samozřejmě, že když se člověk jako trápí se studova s nastudováváním role a tak, tak to samozřejmě, že to prožíváte i doma, přemýšlíte si nad tím a tak. Ale, ale že bych měla s tímhle problém, to ne. Spíš možná po představení, že zůstává ten adrenalin jako z toho jeviště, jo? že jste a že a i ty Že emoce doznívají. Emoce a adrenalin prostě, že nemůžete jít rozhodně hned spát, musíte trošičku jako zvolnit, zmírnit, jako chvilinku to trvá, no? To jo. Vy těch rolí máte na kontě už velkou spoustu, která z nich byla taková zlomová, která vám třeba dala nejvíc zabrat. Vás nejvíc změnila, posunula nejdál. No, vůbec jako na tohle vám asi nedokážu odpovědět. <laughs> vůbec nevím. Žád, žádná taková, nevím, jestli byla nějaká taková, ne. Mně nic takového nenapadá. Trošku jsem čekala, že zmíníte tu papežku Januze, kterou jste získala Itálii. Já mám, já mám hroznou radost jakoby za všechny role, které mě někdy potkaly a všechny mě bavily. Ano, některá víc, některá míň, ale, ale já, já to takhle nějak nerozděluju. Mě to prostě baví, baví mě činohra, baví mě muzikál, baví mě to, že uh, můžu dělat tohle všechno, že to je různorodé, to mě strašně baví a samozřejmě jako přicházely postupem času různé větší náročné úkoly, třeba spíš po stránce pěvecké jsem tohle vnímala, jo, že najednou přišel nějaký velký uh, úkol, uh, na který jsem třeba nebyla v tu chvíli úplně připravená, takže jsem musela strašně zamakat třeba po pěvecké stránce. Tak, tak to jako byly takové zásadní okamžiky, ale jako takovouhle konkrétní jednu roli si neuvědomuji. Máte nějakou vysněnou roli? Nemám. O které prahnete? <laughs> o které ne. si říkáte, že byste chtěla opravdu to zaspívat? Ne. Nebo i zahrát, protože vy jste vlastně původně činohrní herečka. Jo, já jsem vystudovala činohru, ale věnuju se i činohře, i muzikálu a nemám vysněnou roli. Nemám, ne. Já to prostě tak beru, jak to ten život jako přináší a beru jako každou tu další roli jako takovou výzvu a snažím vlastně se s tím vlastně jak poprat a ještě zpátky k té tálii. Bylo to pro vás i takové, třeba dejme tomu, zadosti učinění i třeba ve vztahu k rodičům, protože oni vás, jak jsem tak pochopila, odrazovali od divadelního života. No, já, já o tom jsem už mluvila častěji. Ono zase, aby to nevyznělo nějak, jako, že, že by mi opravdu nějak jako, <laughs> za, strašným způsobem bránili to ne. Oni jenom měli samozřejmě tím, že jsou sami divadelníci, tak měli svoje zkušenosti životní a věděli, že to je prostě nádherný povolání. Ale zároveň je to prostě náročné, protože to není úplně měřitelný, objektivní. Vždycky záleží na, na tom, jak vás vnímá divák, jak vás vnímá režisér, jestli si vás někdo oblíbí, jestli se někomu líbíte. Takže to je často i třeba nespravedlivý, nebo člověk to tak může vnímat. Takže oni spíš měli obavu z toho, jestli jsem na to jako dostatečně jako psychicky připravená, jako co, co člověka v, to, v tomhle oboru může potkat. Ale samozřejmě později, když pochopili, že to teda myslím vážně, tak my byli obrovskou oporou a jsou mi obrovskou oporou do dneška. Ta jste jim potom třeba i za pravdu, že? To jim dávám za pravdu. To určitě. Jako jsou opravdu okamžiky, kdy to je náročné, ale zase na druhou stranu, kde to náročný není, v jaké profesi. Já myslím, že to je náročný prostě všude. No. Záleží asi na přístupu, ale sna snadný to občas není. Rečka Hana Holišová vlastně úplně původně vystudovala učitelství. To bylo právě kvůli tomu, že rodiče nechtěli, abyste hrála divadlo, nebo jste zkrátka ještě nevěděla v tu dobu, že chcete hrát. No, já jsem dlouho nevěděla, co se sebou, tak střední pedagogická škola byla taková v tu chvíli teda jakoby znouzectnost, za kterou jsem z dnešního pohledu ráda, protože to bylo to opravdu nefále. chtěla učit, nebo jste prostě Ne, nechtěla jsem učit. Ne. Já odbohu. jsem, já jsem vůbec nevěděla jakoby, co bych tak jako chtěla dělat. A tak v té době jako se tak nabízely taková nějaká zdravotní škola a rodinná škola a gymnázium, to jako to mě vůbec nějak nezajímalo nebo nebralo. A kamarádka a střednice byly tady na té střední pedagogické škole a hrozně si to chválili. Tak jsem prostě zvolila tuhle variantu ono to vyšlo a bylo to fajn, protože se tam věnovalo hodně hudbě na té škole. Takže tam se tak vlastně začala rozvíjet i ta moje hudební nějaká stránka a to tom, potom vedlo. Vy jste vy jste předtím už ale nějak hudby se věnovala. Byla jste úplně nedotčená. Hmm, tak nedotčená jsem nebyla, protože jsem z hudební, hmm. hudebně divadelní rodiny, tatínek, dirigent, maminka, zpěvačka, takže samozřejmě jsem vyrostla v hudebním prostředí a chodila jsem do klavíru a chvilku nějak do baletu, ale e, nějak zásadně jako jsem se nevěnovala v hudbě a už vůbec ne teda žádnému herickému kroužku nebo něco takovému. A tak potom na té střední škole opravdu nastal ten zlom, kdy jste začala hrát na vícero nástrojů a řekla jste si, tak tohle to bude ta cesta, kterou já se vydám? My jsme tam na té střední pedagogické škole měli povinné nástroje klavírky, kytara, flétna, z toho jsme i maturovali. Pak jsem tam začala vlastně zpívat ve školní kapele a začala jsem zpívat ještě i v jedné kapele mimo školu a tak jako to mě bavilo, ale pořád jsem neměla pocit, jako že teda je to nějaká cesta moje do budoucnosti. <laughs> moje povolání třeba v budoucí, to jsem vůbec jako ne. Jaké nástroje vy jste vlastně zvládala, zvládáte? Vy jste hrála i na kontrabas. Jsem někde početla. No, <laughs> jo, jako jo, ch chvilinku ano, a tak tenkrát jsem na to byla i taková jako pyšná, že taková malá holka jako a ten velký kontrabas, tak to byly takové hezké kontrasty. Protože v té školní kapele zrovna v tu chvíli nebyl nikdo, kdo by na ten kontrabas uh, hrál. Takže jsem se to naučila úplně, ale takový základy. Jako, no, takže žádná jako velká kontrabasistka jsem nebyla. Ale jako, bylo to hezký. No. A kytara, klavír, flétna. To bylo prostě povinné na té škole. No. Hodí se vám to ještě dnes? Uh, no upřímně mě z těchto nástrojů nejvíc bavil klavír a na ten bych strašně ráda dál hrála, ale nemám na to prostě čas. Tak věřím tomu, že ještě jednou ten čas přijde, když si jako sednu k tomu klavíru a zase se nějak k tomu vrátím, k tomu hraní. To bych ráda. Vy jste svého času působila ve folkové skupině, ale také v metalové skupině. No. <laughs> Vy jste se asi dost dlouho hledala. To ne, to já jsem se nějak nehledala. To bylo prostě, že to tak jako přišlo. Ta folková <laughs> skupina byla na škole, tam žádná jiná možnost nebyla. A metalová skupina to prostě přišla nabídka, že hledali zpěvačku, a já jsem tak jako chtěla nazbírat nějakou takovouhle zkušenost nebo si to zkusit zpívat s tou kapelou, no tak jsem to zkusila. A musím říct, že teda v tom období jsem zjistila, že to vůbec, že jsem měla hrozný předsudky tady k těmhle lidem, co poslouchají metal nebo co jako chodí na ty koncerty a úplně jsem zjistila, že všechno bylo úplně jinak. Oni se tak jako ke mně chovali všichni hrozně hezky, bylo, mám samý jako hezký vzpomínky na to období, takže to bylo fajn. Jaký styl hudby vlastně vám osobně nejvíc vyhovuje? Co si poslechnete, když přijdete třeba domů z divadla? No já tím, že v, v tom hudebním nějakým prostředí se pohybuju permanentně, tak já spíš jako vyhledávám potom ticho a, a do lesa. klid. No, ale i doma jako mám ráda potom, když je trošku ticho. Ale jinak nepreferuju žád, žádný styly. Já mám ráda prostě všechno. Kromě úplně nemusím extra nějak dechovku teda, ale jinak jako poslouchám všechno. Říká Hanna Pardon. <laughs> Říká Hanna Olišová. Já bych se s dovolením ještě vrátila zpátky do vašeho dětství, do vaší rodiny. Někde jsem tak zaznamenala v nějakém rozhovoru s vámi zmínku, že oba tatínkové, co si udělali. Jak byste to vlastně měla? Rodiče se rozešli, měla jste dva tatínky? Uh, Jak to jo, ano, Moj, moji, rodiče se uh, rozešli, když jako jsem byla ještě menší a vlastně jsem vyrůstala s nevlastním tátou, ale uh, úplně pravidelně jsem se vydala s mým vlastním tatínkem. Ovlivnilo vás to, tahle ta ne, úplně typická, když dnes asi hodně typická životní situace? Mí rodiče mají naštěstí strašně dobré vztahy mezi sebou, takže jako, já, ne, že by to na mě mělo nějaký negativní vliv o tom naštěstí teda nevím já to vnímám prostě, že to takhle bylo, ale nijak jsem tím jako netrpěla si, myslím. No. Myslím, že jsem jako měla hezký dětství a že jsem naopak jako toho trošku zneužívala, jo? že jako že jsem šla k tatínkovi, tak jsem říkala, když se mi tam něco nelíbilo, tak jsem říkala, já poruku mamince, a u maminky jsem říkala, já k tatínkovi. <laughs> jo, takže takhle možná, že jsem spíš jako v tom dětství toho zneužívala nějaké té pozice, ale jinak to bylo všechno fajn. Vy jste vlastně jednu dobu byla ve stejném divadle s rodiči. Je to tak nějak po škole? No mně se vlastně ještě v posledním ročníku vysoké školy Janáčkové akademie muzických umění v Brně se mi povedlo udělat konkurs do Národního divadla v Brně, do, kde, kde sou, soubor operety nebo soubor zpěvohry šel dělat muzikál, chystali muzikál a zpívání v dešti a ne, neměli na to hlavní představitelku. A já jsem teda udělala konkurs na roli Kitty Seldnové. a Vlastně v tomto zpěvoherním souboru byla moje maminka solistkou a můj nevlastní táta taky. Takže jsme se vlastně tam poté i v dalších inscenacích, kam mě potom angažovali do dalších věcí, tak tam jsme se potkali. No. Jaké to bylo být s rodiči v jednu vlastně souboru? Nevytýkali vám kolegové protekci, dejme tomu? Mm, ne, myslím si, že ne, nebo nic takového si teda neuvědomuju. Já jsem tam opravdu prošla řádným konkurzem. Já jsem nějakýma těmahle věcma, nad tímhle jsem přemýšlela, když jsem byla na, na, té vysoké škole, tak jsem měla permanentně v sobě takový pocit, že chci strašně dokazovat všem, že tam nejsem proto, že uh, jako mý rodiče dělají to, co dělají. Já jsem jako trošičku jsem tím sama já vnitřně jako se zžírala, ale to mě naštěstí teda záhy přešlo a po škole jsem to už neřešila vůbec, protože jsem si říkala, že za člověka prostě mluví ta jeho odvedená práce, no, a už jsem nad tím jako nepřemýšlela nějak. Jak už jsme říkali, vy jste vystudovala vlastně činoherní herectví, ale potom jste naskočila hned vlastně do muzikálu. Jak jste doháněla třeba ten deficit v, tom, v té technice zpívání, které jste se tolik nevěnovala na té škole, když jste mm. studovala činohru? No, já právě když jsem se hlásila na tu vysokou školu, já se hlásila i na muzikál, mm. i na činohru. A na, myslela jsem si trošku, že jestli mám někam šanci, tak je to spíš ten muzikál, protože jako by se měla třeba malinko nějaký ty zkušenosti s, to, s tím zpěvem. Ale oni mě teda nevzali, předpokládám, protože jsem v té době se vůbec nevěnovala tanci, takže jsem neměla žádnou pohybovou paměť a dost jsem to asi jako dost se mi ty přijímačky asi nepovedly. No a teda, k mému překvapení, mě vzali na tu činohru, um, ale já jsem stejně vždycky jakoby tíhla jakoby k té muzice a k tomu zpívání a věděla jsem, že to chci, jako, že bych to chtěla jako zkusit a tak. Takže um, učila jsem se to, co bylo potřeba za pochodu. Pomáhali vám rodiče? Moc mi pomáhali rodiče, strašně moc mi pomohla maminka, která mimo to, že je zpěvačka, tak i učí zpěv. A ta mi teda neskutečně pomohla opravdu s technikou zpěvu, když přišly velké úkoly jako Evita nebo Josefa, jeho úžasný pestrobarevný plášť, nebo později Jekyll a Hyde, prostě takový jako těžší pěvecký úkoly, na který jsem ne neměla jakoby natrénováno. No. Jak je to vlastně, nebo jak vy vnímáte vlastně muzikály dnes? Divadla chrlí jeden muzikál za druhým. Ne všechny jsou úplně top. Je těžké si vybrat? No já jsem právě strašně hrdá na to, nebo no hrdá, můžu říct opravdu hrdá, že jsem strávila nebo tolik let v městském divadle Brno a to divadlo prostě považuju opravdu za špičku toho, co se u nás jako na té muzikálové scéně odehrává. Tak myslím si, že zrovna v tomhle divadle a jsem hrozně ráda, že jsem toho součástí a dostala jsem tam spoustu nádherných rolí, ale hlavně se mi prostě líbí, jak se tam profesionálně přistupuje opravdu k tomu žánru muzikálu, že opravdu je potřeba, aby člověk zvládal všechny ty disciplíny, které k tomu patří, zpěv, tanec, herectví a skloubit to dohromady a tak, jak, Stejně tak, jak se to dělá všude ve světě a bohužel někdy u nás, jakoby v Čechách, jako máme i takový trend, že stačí, když prostě je tam zpěvák, Hmm. který si stoupne a odspívá to. Talentovou Vyhraje talentovou soutěž a šup talentovou Nebo je prostě e, známý, hmm. nevím čím, prostě má známou tvář a tím pádem na něho lidi chodí a tak rovná se to e, muzikálový zpěvák. Tak to prostě, tak to ve skutečnosti není a být nemá, protože ono to potom, podle mě ten žánr, potom jako mm, trošku to schazuje ten žánr, no. protože ten žánr jako takový opravdu o něčem jiném. No. Mimochodem, vy jste nikdy nezvažovala třeba i dráhu vedlejší solové ve zpěvačky, že byste si vydala nějaké album, vydala byste se i touhletou cestou, koncertovala byste? Už se mě na to ptalo spousta lidí, ale já se nějak na tohle asi necítím. Neříkám, že se to třeba někdy nestane, možná jo, možná přijde nějaký správný impuls k něčemu takovému, ale v tuhle chvíli jsem nad tím nepřemýšlela. Vy jste na divadelních prknech už dokázala opravdu mnohé. Už jsme zmiňovali i tu táli, kterou jste získala. Ale myslím si, že když vyslovím vaše jméno, tak asi většina posluchačů si vybaví seriály televizní, ve kterých účinkujete. Nemrzí vás to někdy trochu, že jste slavná díky televizním seriálům a že o té divadelní vaší dráze se zase až tak moc neví, myslím si. No, nemrzí nebo mrzí, to, je, to se těžko, o tomhle se těžko mluví, jako já jsem ráda za to, že mám svoji divadelní práci a jsem ráda, že u toho můžu i točit seriál a je, je to fajn prostě obojí a samozřejmě televize je prostě masové médium, takže ve chvíli, kdy se objeví, objevíte v televizi, tak vás lidi začnou vnímat stokrát víc a daleko větší spousta lidí vás vnímá, než ti, co na vás prostě jdou do divadla. No. Takže samozřejmě, že ta televize vám přináší jakoby, tu popularitu a najednou mají teda pocit, že jako a kde jste se vzala a já nevím co. A přitom máte za sebou třeba spoustu, spoustu let nebo v divadle a spoustu roli v divadle. Ale snažím se to tak brát, prostě to tak, to tak je. No. Takže teď jsem ráda, že jsem dostala příležitost ukázat i v televizi jinou svoji tvář, než jakou mě třeba ti televizní diváci doteď znali. Točit seriály, to není vůbec nic jednoduchého, bych to někteří herci třeba i zatracují z takové té určité stavovské možná ješitnosti. Je to asi dost náročné naskočit do toho kolosu a teď točit od 6 hodin od rána a potom ještě jet do divadla. Jak se to vlastně dá stíhat? Vy jste navíc v Brně, točí se v Praze. No, Teď vy jste řekla několik věcí, ke kterým bych něco třeba i ráda řekla. Co se týká to to, toho, jak někdo zatracuje ty seriály, tak na začátku, když jsem točila první svůj seriál, tak tak jsem to hrozně moc vnímala, mm. že spousta kolegů to jakoby vnímala negativně. A já jsem to furt nechápala. Mm. Samozřejmě jsem říkala, že já bych stokrát radši točila nějaký hlavní roli ve filmu, ale když to ne, nepřijde, takováhle nabídka, tak proč by člověk měl. Sedět doma a čekat, až tohle přijde, třeba by to nepřišlo nikdy, takže já to beru. Takže i natáčení seriálu je herecká práce. Dělá to člověk tak nejlíp, jak to dokáže. A, a, a prostě je to, je to pro mě další příjemná, příjemná práce. A co se týká toho natáčení, samozřejmě někdy je to časově náročné, že se točí třeba 10 hodin a pak ještě člověk jde, nebo 8-10 hodin jde se potom ještě na představení. Tak to je potom náročnější, ale jinak já jsem v podstatě teď kvůli tomu, že mám té práce hodně tady v Praze, tak jsem přesídlila by do Prahy a dojíždím občas jenom do Brna hrát. Ale takže toho dojíždění právě jsem se snažila, jsem se to nějak eliminovat, abych netrávila tolik času na dálnici. Takže jsem víc teď tady, takže to zase tak na to dojíždění náročné není. Mluvili jsme tady o té popularitě, kterou vám přinesly především televizní seriály. Potřebujete vlastně popularitu jako takovou? Většinou herci říkají, že to bez ní vlastně ani nejde, že pak člověk získává ty nabídky. Tak je pravda, že to, že jste vidět, vám přinese popularitu a ta popularita vám přináší další nabídky, protože producenti a tě lidi, kteří vám tu práci dávají, tak chtějí mít v tom kuse, chtějí mít lidi, kteří jsou prostě vidět, kteří jsou populární, protože na ně přijdou ti lidi, na ně přijdou ti diváci a tím pádem to je v pořádku. No... <laughs> Mně se prostě líbí, když se kombinuje jako popularita, ale s tím, že člověk třeba něco umí. No. Nemám ráda, když je někdo populární jenom proto, že se proslaví třeba nějakým skandálem nebo něco takového a, a někdo prostě nerozlišuje to, proč ten člověk je populární. že Jestli něco umí, nebo jestli opravdu jenom se někde proflákl opravdu nějakým tím skandálem. No. Takže to v dnešní době tohle je poměrně zásadní, zásadní problém, že často dostane příležitost pracovní někdo, kdo se jenom tak jako někde proflákl ten svůj obličej, no, a třeba na to nemá ty schopnosti. A nemyslím teď, nemluvím jakoby nějak vůči sobě, jo, nebo nechci si já stěžovat, já mám práce dost, ale mrzí mě tady tenhle princip, který dneska trošku dost funguje, si myslím. Dodává herečka Hanna Holišová. Stále mám pochyby o tom, co dělám. To, což má každý, který tvoří něco, co vlastně nelze mechanicky změřit řekla někde herečka Hanna Holišová. Ještě jednou. Je. <laughs> Vy máte stále pochyb, pochyby o tom, co děláte, což má asi každý, kdo tvoří něco, co se nedá jen tak by změřit. Jestli mm. je to... Stále, stále o sobě pochybujete, nebo umíte se i pochválit třeba za to, co jste udělala? <laughs> nebo no. máte, máte nějakého svého kritika? Dejme tomu maminku, která jde na to představení a pak vám řekne, jak, jak to bylo. Já jsem sama sobě velkým kritikem, možná <laughs> největším. Já jsem jako hodně sebekritická a hodně pochybuju, ale na druhou stranu si říkám, že jedině tak se člověk může někam posouvat, že ve chvíli, kdy se člověk řekne, a no, teď jsem jako skvělá, je to super, tak to asi je asi konec, si tak já myslím. No. Takže pořád pochybuju, někdy asi rozčiluju tím svý okolí, a, protože mají třeba pocit, že to jako přeháním, no, ale já to tak teda opravdu cítím. A Myslím si, že rodiče jakoby, jsou, my, taky kritik, jsou mými kritiky, ale uh, nijak to nepřehánějí. Jako, že myslím si v tom fajn slova smyslu, no, že umí jako říct takovou tu konstruktivní kritiku. Kdyby za vámi přišel nějaký herecký adept a zeptal by se vás, co by měl udělat, aby byl dobrým hercem a na co by si měl dát třeba pozor, co byste mu poradila? Je. To já asi bych neporadila nic. Já na, na takovýhle rady asi nejsem ten správný člověk. Mm. Nevím, asi vnímat, hodně vnímat to, co se, jakoby, to, co dělají třeba ti starší kolegové, nebo prostě vnímat, ne, neuzavřít se a taky teda zůstat, jako ono, je to někdy fráze, no, ale ta pokora podle mě taky, jako má, je docela důležitá. A... No, mě třeba hodně, mě samotné hodně pomohlo, jakoby vnímat ty kolegy kolem sebe, inspirovat se tím a okoukávat, co funguje, co nefunguje. Ale jinak žádné rady nemám. Když se ohledete zpátky, co berete to jako takovou největší výhru a co naopak jako největší třeba prohru? Myslíte profesně? Dejme tomu. Já beru jako výhru to, že můžu dělat to, co mě baví, že prostě nejdu jako strápená někam. Jasně, že i mě se občas nechce nebo tak, ale že jsem unavená nebo že toho je moc, ale v principu jsem hrozně šťastná, že můžu dělat práci, která mě strašně naplňuje a baví. A toho si hrozně vážím, protože si myslím, že ne každému se tohle poštěstí. To beru jako velkou zásadní výhru. Co ta prohra byla nějaká? Prohra. Nebo jste dítě tam štěstěny? No já nevím. Ne. Ne, tak zatím vypadá. Já možná, já možná, já možná ty špatné věci vytěsnuju, abych jako měla tu sílu jít dál a dál. Takže co se těch proher... Tak to víte, že jako když vnímáte, že se vám třeba nějaké představení nebo nějaká role nepodaří tak, jak byste úplně chtěla, nebo ta odezva není úplně ideální, tak to vnímáte jako takovou nějakou svoji soukromou prohru a musíte se s tím nějak jako srovnat. Takže to je v podstatě pravidelně. Často máte pocity výhry a často máte pocity prohry. To tak k tomu asi nějak patří, pořád průběžně. Máte výbornou práci, působíte vyrovnaně spokojeně. Jo. Jste šťastná. <laughs> no, jsem šťastná to zaklepu, to se přece nemá říkat, nebo může. Jsem, jsem šťastná, že, že můžu dělat opravdu to, co mě baví, jak jsem říkala před chvílí. Hostem pořadu až na dřeň byla herečka Hanna Holišová. Díky moc za to. Mějte se krásně. Naschledanou. Tak se vám děkuji. daří. Děkuji za pozvání. Naschledanou.